gotické střechy pražských domů přikryl sníh. Tisíceré komíny, římsy i věžičky obdarovala zima bělostnými čepicemi. K radosti dětí pokryla sněhová peřina hřiště, plácky i stráně celého města. Sníh zaplavil ulice a chodníky. Radost dětí kontrastuje se starostmi dospělých, se soustředěnými výrazy řidičů a hlavně těch, kteří mají ulice hlavního města na starosti. Město musí žít. Stovky obchodů musí několikrát denně dostat pečivo, chléb, mléko či maso. Nemocní musí dostat léky, pošty musí doručit tisíce zásilek. Dopravní podniky hlavního města Prahy se na zimu připravují v průběhu celého roku. Moderně vybavenými dílnami prochází běžnými i generálními opravami rozsáhlý strojový park. 84 pluhy, 62 sypače, nakladače a ostatní zimní technika je využívána v okamžiku potřeby na zajištění sjízdnosti pražských vozovek a schůdnosti chodníků, schodišť a nástupních ostrůvků. Uvedené počty mechanismů odpovídají potřebám běžného zimního období. Při extrémní zimě je nutná spolupráce všech institucí vlastnících běžné mechanismy a vozidla. Pomoci mohou i obyvatelé města, řidiči, omezením soukromých jízd vlastními vozidly. Dopravní podniky hlavního města Prahy mají na starosti téměř 2000 kilometrů komunikací. Z toho je pro zimní úklid vybráno přes 1300 kilometrů komunikací, zejména hlavních tahů a tras městské hromadné dopravy. Jsou rozděleny na jednotlivé úseky podle důležitosti a jsou stanoveny časové limity na zajištění sjízdnosti. Podzim překročil svůj zenit a meteorologická hlášení ze světa zpracovávaná v Hydrometeorologickém ústavu v Komořanech počítačovým centrem svědčí o přibývajícím chladu. Ještě aktuálnější jsou zprávy přijímané v tříhodinových intervalech z československých meteorologických stanic. Meteorologie je jeden z mála oborů, který pracuje z dohady. Speciální předpovědi pro potřebu dopravy jsou vydávány v 6-hodinových intervalech s platností pro střední Čechy. Předpovědi počasí navíc platí pro celé Čechy. A přitom samotná Praha se svou rozlohou i výškovými rozdíly mívá na svých opačných koncích teploty odlišné až o 5 stupňů. Dopravní podniky přijímají meteorologické předpovědi čtyřikrát denně. Ano. Během noci očekáváme přibývání oblačnosti, později zmrznoucím deštěm nebo mrholením, při kterém se bude tvořit náledí. Noční teploty klesnou na minus 3 až minus 6 stupňů. Mírný jihozápadní vítr. Tato předpověď znamená možnost námrazy i sněžení. Pro dopravní podniky to znamená pohotovost. Když se sněžení stane skutkem, je zahájen okamžitý úklid podle rozpisů. Kromě toho se v centrálním dispečingu soustředují hlášení o náhlé nesjízdnosti jednotlivých komunikací. Dobře, takže na tyhle ty svahové komunikace pošleme písek. Také děkuji, nashledanou. Jsou obratem tlumočeny provoznímu dispečinku, který je vysílačkou předá do terénu posádkám jednotlivých vozů. Tak
Tak, veď 101. Mám závady ve síznosti a týkalo by se to svahů na Praze. 8. Prosecká Davídková, třída Rudé armády v úseku Trojská Hlečkova. Gatwick 101, 101, 101, já 146, cipač 55, 55, jak mě slyšíš? Prosím tě, je nutno zajistit svahy pískem a jednalo by se o Prahu 8 a je to ulice Prosecká a Davídková. Rozuměl jsem, 146, konec. Posyp solí je v celém světě nejúčinnějším prostředkem proti námraze a zledovatělým vozovkám. Přesto si mizící zeleň z okolí pražských ulic vynutila omezení množství soli. Proto se sůl případně mísí s pískem. K posypu některých úseků se používá samotný písek. Na nové vozovky a k posypu mostních vozovek se používá méně agresivní karbanit, který je však dražší a méně účinnější. Nové mechanismy sypačů navíc umožní dávkovat množství posypového materiálu tak, aby bylo adekvátní stavu namrzlé nebo zasněžené vozovky. Dopravní podnik provádí i vlastní meteorologická měření. Mobilní měření termistorovými teploměry PU38L je ukazatelem pro vznik náledí. Takový stav si případně vyžádá další preventivní posyp. Souvislejší pokrývka sněhu znamená mobilizaci pluhů a jejich urychlený výjezd. Břity radlic jsou gumové, zamezuje se tak poškození vozovky. Břity se pravidelně kontrolují a poškozené gumy se vyměňují. Denní teploty 0 až minus 3 stupně. Noční teploty minus 8 až minus 5 stupňů. Na celém území Čech a Moravy sněžení. Sněží na stráně hor a kopců, sníh padá i na pražské ulice. Například jen 5-centimetrová pokrývka sněhu, to je 10 kg sněhu na metr čtvereční. To je 400 tun sněhu pouze na Václavském náměstí. Právě odtud, z celého takzvaného Zlatého kříže a vybraných okolních ulic, je sníh pravidelně odvážen. Jedno nákladní auto za druhým přijíždí v tomto období na nábřeží na Františku a jiné skládky. Hromady sněhu mizejí ve vodách Vltavy. Který by zkomplikoval a ochromil dopravu města, tu poslouží už jen zábavě nebojácného Racka. Dopravní podnik má ve své péči i chodníky podél nábřežních komunikací a na mostech. Podle silničního zákona a vyhlášky NVP mají povinnost zajištění úklidu na ostatních chodnících majitelé přilehlých nemovitostí.
Jen při dokonalé zimní péči o Prahu je možné radovat se z krás a půvabů zimy. Město musí žít a jeho tep nesmí být narušen. Kouzelná zimní stověžatá Praha, ale kolik úsilí se za přídomkem zimní skrývá.